Tady vidíme startovní listinu v finále mužského kilometru, stejně jako v případě ženské pětistovky. Změna oproti minulosti, kdy vlastně každý jel pouze jednu jízdu a podle časů se rozdělily medaile. Tentokrát postupovalo 8 nejlepších z dopolední kvalifikace, ve které se představilo celkem 27 závodníků, kromě Tomáše Bábka také David Sojka, který za čas 1:02:161 bral 19. místo. Takže osmička v opačném pořadí podle toho, jaké výkony dosáhly v kvalifikaci. A za malou chvíli už nastoupí ke svému 8. startu v kariéře v této disciplíně, ve své, řekněme, nejstálejší, na které i debutoval před 9 lety v Manchesteru Tomáš Bábek, bronzový medailista z Keirinu. Věřme jenom, že si vybral smůlu z toho loňského mistrovství světa, kdy se mu start nepodařil. Předloňského. On byl 7. Vlastně už po 4. se dostal do top 10 v loni. I tu smůlu, kterou si tady naši sprinteři vybrali v tom týmovém sprintu, kdy podle zpráv ten box nevypínal úplně přesně, jak měl, takže vypínal později, proto Pavel Kelemen nezvládl ten start týmového sprintu a podle nových pravidel i spadnout. Následuje vyloučení, ale viděli jsme, že rozhodčí se zachovali velice schovývavě. Tak věřme, že Tomášovi ten start vyjde mnohem lépe než Rusovi, který startoval před ním. 2x7 v této disciplíně, kromě loňského šampionátu se mu to podařilo také v holandském Apeldoornu před 6 lety. 2x9. Tady věříme ve výrazně lepší výsledek. Trenér Petr Klímeš pomáhl s těmi posledními úpravami. Tomáš Bábek také přešel na ty suché zipy místo normálních řemínků a jeho tradiční černé tričko, které vykukuje z kombinézy. Tady je Kim Eilers, obhájce zlata, a tady namotivovaný Tomáš Bábek. Určitě to psychické břímě už z něj spadlo, má tady splněno, získal bronz Keirinu, teď je tady útok na další medaily. Myslím, že to říkáš naprosto správně, Tomáš tady nikomu nic nedluží, může si to užít. Tak pojď, Tome. Ten start myslím, že přišel taky o trošku později, ale potom ve velice čistém provedení. 18.993, to byl Tomášův výkon na první okruh v kvalifikaci. Zatím to vypadá rychle. O desetinku se zlepšil proti svému kvalifikačnímu startu a tady to vypadá, že to půjde. 32.373, takový byl výkon na pětistovce dopoledne. Ano, je to velmi dobré. Zatím to vypadá dobře a s tím, že Joachim Eilers uzrával v tom závěru, takže Tomáš by tady měl zrychlovat a ano, už je to vedení. Už je ve výhodě, velmi těsné, ale přeci. Už je ve vedení a teď pojď do toho posledního kola, Tome. Stále je tam 500 k dobru. Malinká převaha, ale věřme, že Tomáš to vydrží. A tady už všechno. Už je tam desetinka k dobru. Bude to určitě první místo, pojď, Tome. Tomáš Bábek útočí na vedoucí pozici, 1:01:048 a nakonec s velkým náskokem 17 desetin. Stáhl více než desetinu ze svého výkonu z kvalifikace. Ale připomínám, ti tři nejlepší se v kvalifikaci vešli pod hranici 1:01. No ale Tom k tomu nakročil tak, jak se má, zlepšit se proti tomu času z kvalifikace. Umí opravdu jenom velcí borci, zatím to jste pětice, která startovala, dokázali jenom dva. Tomáš Bábek a Joachim Eilers. A Tomáš Bábek průběžně vede, takže minimálně bude udržovat tu bramborovou medaili z té úvodní kvalifikace, ale my samozřejmě věříme, že to cinkne. Skvělý výkon 29-letého rodáka z Brna. Tady vidíte pozbuzování Petra Klimeše. Petr Klimeš ho tam tahal očima. Samozřejmě neví, jak by ještě lépe pomohl, ale ta psychická podpora musí být maximální. V každém případě to bude nejlepší výsledek Papsona v téhle disciplíně v kariéře na světových šampionátech. Dosud jeho maximum 7. místo, tady bude nejhůře 4. Ale teď 3 velmi těžcí soupeři, jako první Quentin Lafargue. Quentin Lafargue pod vedením Clary Sanchez, bývalé vynikající sprinterky. V loni bronzový, rok předtím bronzový také ve sprintu. To jsou největší úspěchy tohoto Francouze. Letos už tady má další bronz z týmového sprintu s Edelánem a Vigierem. Připomínáme jeho výkon z dopoledne 1:00:714. Francouzský opatrovatel, vidíte, jak pojistil ten box.
Si Kentan Lafargy má špatné zkušenosti s tím, že když se z toho boxu vyhne se svým určitě více než metrákem, tak je lépe, když to tam téměř metrákový opatrovatel pojistí. Vidíme jenom obyčejný řemínek. To na velmi dobrý start Francouze. Budeme jenom čekat. Kentan Lafargy byl lepší než Tomáš Bábek už na tom startu a tady bohužel se mu ten start podařil taky. 19 tisíc má zatím Francouz dobrou po prvním kole. To je naprosto minimální rozdíl. Je to ještě daleko. A teď už ztrácí. Zatím vypadá, že Tomáš Bábek po tom pomalejším startu proti Kentanu Lafargyovi našel odpověď. Ano, i po druhém kole. Stále je tam 500 rozdílu, teď už 77 tisícin. Čtyři setinky. Kentan, tak jak to dopadne? Kentan Lafargy začal malinko stahovat, ale věřme, že tady Tomáš byl lepší. Už jenom 8 tisícin, to bude neskutečně vyrovnané. Kentan Lafargy má stejný čas jako Tomáš Bábek, tak to je neuvěřitelné. Každopádně Tomáš Bábek má medaily. Tak Tomáš Bábek bude mít dvě medaile z tohoto světového šampionátu v Hongkongu a vypadá to, že se o tu medaili bude dělit s Francouzem Lafargym, protože ani na tisícinky nedokázala časomíra tyhle dva rozsoudit. Tak to je neskutečný souboj Tomáše Bábka a Kentana Lafargyho. Myslím, že toto jsem snad ještě neviděl. Tak, aby se čas vyrovnal opravdu na 0-0. Lafargy to stahoval, měl vlastně ztrátu po prvním, po druhém kole. Možná, kdyby mu v aerodynamickém tunelu změřili ty vousy, že by tam nějaká ta tisícinka naskočila. Opravdu tady hrají roli úplně minimální detaily. Česká výprava bude mít druhou medaili z tohoto šampionátu. A znovu se o ní postaral Tomáš Bábek. Skvělý výkon. Francouz dělal, co mohl, ale nakonec pouze vyrovnal jeho výkon. Víme to hození kola do pásky, ani ta kombinéza mu neseděla naprosto přesně, i když je nemá dopnutou ke krku, tak možná, že mu to tam vytváří trošku límec. Opravdu pro Francouze je to k zamyšlení, stejně tak pro nás, ale tady z tohoto vidíme, že ten čas ovlivňují naprosto minimální detaily. Tak se na to podívejte, dva jezdci na prvním místě, tady by byly potřeba asi 10 tisíciny, počítat na ně čas. Uvidíme, jestli obyvatelé Hongkongu stejně jako Japonci dali dostatek telefonů k výrobě medailí. Křištof Maxell, jak už jsem zmiňoval, vítěz závodu světového poháru, toho jediného, který se letos na kilometr jel v Cali. Tam dosáhl času 1:00:814, tady v kvalifikaci byl ještě o 0,2 lepší. Tomáši Bábkovi nadělil nějaké 0,4 v té kvalifikaci, ale ten odpolední start je úplně jiný a věřme Tomášovi, že by to ustál. Myslím, že start nebyl úplně ten z nejlepších. Tak co předvede 26-letý polský rychlík? No, stále má start lepší než oba dva závodníci před ním. To výrazně. No, zatím je to jednoznačně útok na první místo. Krištof Maxell skvěle zabalený na svém kole a stále vede 17 setin. Vede, ale už se ten náskok snižuje. Ano. Výborně. Začíná ztrácet. Nechtěl bych trošku škodolibě komentovat polského soupeře, ale výborně pro Tomáše Bábka. 3 setinky. A to je teprve poslední kolo před námi. A už pouze 11 tisícin. Tak to je drama. A tady už ztrácí. Já myslím, že to dopadne. Tomáš vypadá Bábek. To nejhůř na stříbro pro Tomáše Bábka. Tomáš Bábek vypadá, že si polepší, ano, je to tak. Křištof Maxell je až třetí za tou vedoucí dvojicí Tomáš Bábek, Kentan Lafargy. Přátelé, máme nejhůře stříbro. Teď se uvidí, jak hvězda této soutěže François Pervy. 95 tisícin nakonec ztratil Křištof Maxell na česko-francouzskou dvojici. Ale z toho je jasně vidět, že odpolední finálová jízda je naprosto jiná než ta kvalifikační. Ruský trenér Tolomanov, ruský trenér, který trénuje Poláky,
Sice hnal Křištofa Maxwella, co to šlo. Ale nestačilo to ani na Tomáše Bábka, ani na Quintana Lafargyho. A François Pervy se teď může zařadit mezi legendy této disciplíny. 4 zlata získali pouze jeho slavný krajan Arnaud Tournant a Chris Hoy. On má 3 zlata, stejně jako Shane Kelly a Stefan Nimke. Teď se Pervy může dostat mezi ty dvě legendy a může po čtvrté vyhrát tuhle disciplínu. Znamenalo by to, že Francouzi by měli 2 medaile. A vše nasvědčuje tomu, že se v téhle disciplíně budou rozdělovat 4 medaile. No, bojím se, že možná, že ta bronzová se potom neudává, že by dopadly pouze zlatá a 2 stříbrné. No a co si naposledy vzpomínám na dělení medaile na velké akci na olympiádě v Londýně. Simon van Veldhoven a Teun Mulder tehdy oba brali bronz v Keirinu. U bronzu je to samozřejmě něco jiného, tam prostě ho berou, ale jak říkáš, tady by vlastně byly 2 stříbrní a možná žádný bronzový. Tenkrát nebyl dostatečně prokazatelný obrázek z cílové kamery, z té cílové fotografie, takže se musela udělit bronzová medaile pro oba. Závod se vyhlásil za mrtvý. Tady je rodák z Château-Gontier, což je městečko mezi Rennes, Nantes a Le Mans. François Pervy. Vidíte Quintana Lafargyho, který skončil před nějakými 10 minutami svůj kilometr, ale stále byl na doraz zadýchaný. Tady je útok na 7. titul mistra světa pro François Pervyho. Tuhle disciplínu vyhrál 3x v řadě. 2013, 14 i 15. Myslím, že start naprosto v pořádku. V kvalifikaci měl výkon 1:00.482. Je to zároveň držitel světového rekordu, který je úplně na jiné hranici. 56:303. Hned první mezičas dával 4 desetiny k dobru Francouzům. No, Pervy jede jednoznačně pro zlato. Tady bohužel asi mistr. No, podívejte se, tak to je famózní výkon François Pervyho. Ale vidíte, jakým stylem na kole se nehne. Všechna energie směřuje kupředu a Pervy stále zrychluje. Skoro sekunda. François Pervy, vypadá, to si jede pro 4. titul na kilometru. Neskutečná výhoda. Poslední kolo. Stále je to více než 8 desetin. To už snad nemůže ztratit. Sice François Pervy uzrává. Tady vidíme, jak už se trápí, ale těch 6 desetin na 125 metrů bude asi stačit. François Pervy, vypadá, to se za malou chvíli stane 7x mistrem světa. Je to tak. Sice v závěru ztratil, ale i tak 33 setin v téhle disciplíně, to je opravdu hodně. Ale my se radujeme, protože Tomáš Bábek k bronzu z Keirinu tady přidává stříbro, které se dělí s dalším mužem ze země galského kohouta, tímhle borcem Quintanem Lafargym. Tak to bylo neuvěřitelné finále. Francouzi mají 2 medaile, mají 2 medaile, ale Tomáš Bábek je stříbrný. Takže pro české sprintery obrovské zadosti učinění. 13 let od poslední medaile, ale ta trpělivá práce především týmu Petra Klimeše. Připomeňme ještě skvělou práci s mládeží, tam předvádí Zdeněk Nosek. Brněnské Dukle se opravdu vyplatila. Dlouhou dobu se jim nedařilo z toho vrcholného podniku přivést medaily, ale tady tohle může být neprostá spokojenost. Tomáš Bábek získal historicky první českou medaili na kilometru na světovém šampionátu. Zatímco François Pervy vstupuje mezi legendy Arnaud Tournanta a Chrise Hoye, má 4 duhové trikoty z téhle klasické disciplíny, která už bohužel není součástí olympijského programu. Tam byl kilometr naposledy v Aténách v roce 2004, kdy vyhrál právě Chris Hoy. Tady vidíme, jak je obrovsky těžké sesednout z toho stroje v té obrovské křeči, kterou vyjadřuje svou tváří François Pervy. Dá se být, Pepo, úplně neuvěřitelné, že jeho světový rekord je ještě o 4 vteřiny lepší. Bylo to samozřejmě kde jiné než v mexickém Aguascalientes. A jak říká Petr Klimeš, tam trošku jinak funguje fyzika. A zároveň připomínáme, že Tomáš Bábek je teprve druhým českým dráhařem, který na jednom světovém šampionátu získal 2 medaile. To se dosud podařilo pouze Alojzi Kaňkovskému před 10 lety na Malorce, kde byl mistrem světa v Omniu a kde měl také bronz s Petrem Lazarem v Mediznu. Takže Tomáš Bábek tady korunuje tu svoji fantastickou sezónu. My se díváme na mistra světa, ale za ním neuvěřitelná remíza. Tomáš Bábek a Quintin Lafargy mají stříbro. Svým trenérem Rousseauem, též vynikajícím sprinterem. Ano, Florent Rousseau.
závěru ztrácel, on v jednu chvíli měl téměř sekundu k dobru k té česko-francouzské dvojici, ale 33 setím si dovezl až do cíle. Tam už by se muselo stát něco opravdu strašného, aby ztratil těch 8 desetin, které měl 125 metrů před cílem. Quentin Lafargue sice neprojevil radost nad vítězstvím svého kolegy, ale François Pervy je prostě mistr mistrů. Loni medaili vůbec neměl, ale teď navazuje na ten svůj zlatý hat-trick z Minsku Kali a domácího šampionátu Saint-Quentin en Yvelines. Mohli jste vidět, jak tahle disciplína bolí, když doslova slézal jako stařec z kola. Můžeme si pohrát čísly, jestliže volet začínají 3 mmol laktátu na litr krve, tak dejme tomu, že tady je nějakých 22. No, my stále s napětím čekáme na tu tabulku, jestli opravdu bronz nebude brát nikdo. A tady teď už sedminásobný mistr světa. Zatím to počítač nabízí, tak to jsou dvě druhá místa a pak čtvrtý. Takže uvidíme zajímavý medailový ceremoniál, kdy ta jedna příčka bude osiřelá. No a tady připomínka toho závodu, který byl neskutečně vyrovnaný. Vidíte to, Tomáš Bábek bere stříbro společně s Quentinem Lafarguem. Smůlu má Krzysztof Maxell, jeden z velkých favoritů a vítěz závodu světového poháru v Cali. Tady tedy už sedminásobný světový šampion François Pervy. François, congratulations. That was a thrilling race. The great François is back, and we had an François amazing race. The number two and three tied for silver. Yeah, it's true. Two guys in same time for a silver medal, so it's very rare. Je to opravdu vzácné, dva borci ve stejném čase na stříbře. Beautiful comeback because last year it was difficult for me. Byl to nádherný souboj. Loňský rok byl pro mě hodně těžký. Nedokázal jsem získat medaily. In Japan, 4 months last winter. And when I come in France in January, přes zimu jsem strávil některé období závody v Keirinu v Japonsku. Pak jsem se vrátil do Francie a připravoval jsem se a nakonec to dopadlo nejlépe, jak mohlo. Tak máte zkušenost s asijským publikem, jaké bylo tady v Hongkongu? Last six years. I live in Japan around 3-4 months. Už posledních 6 let každý rok trávím tak 3 měsíce v Japonsku. It's near of here. And není tak daleko odsud. It's good for me because I feel the same atmosphere than in Japan. A cítím podobnou atmosféru jak v Japonsku, tak tady. At home here. A cítím se tady jako doma. Congratulations for this comeback. Thank you. Takže velký François, to bývalo v minulosti tradiční jméno francouzských králů a tohle je opravdu král té disciplíny na 1 kilometr. Důležité je, že velký François je zpátky. On po, tak jak si říkal, protopil si loňský rok po zranění, které měl tuším na světovém poháru v Aguascalientes. Nemohl najít zpět tu formu a nás může jenom těšit, že do stejné přípravy půjde i Tomáš Bábek, který také stráví 3-4 měsíce. Tady ho máme s dvojicí Francouzů. A bude to velmi neobvyklý medailový ceremoniál. Na tom bronzovém stupínku nebude stát nikdo, ale na stříbrném bok po boku Quentin Lafargue, pro kterého je to už čtvrtá medaile ze světových šampionátů, a Tomáš Bábek. Tak to je sezóna českého sprintéra. Jako jediný z celého pole se dokázal vtisknout mezi tady ty dva francouzské kohouty. A vypadá to, že na tom pódiu nejméně spokojený bude Lafargue. My jsme viděli už tu jeho reakci, když projel jeho krajem cílem. Tomáš Bábek nejvíce rozesmátý. Je to úžasný úspěch, stříbrná medaile v téhle klasické disciplíně. A přidává Českou republiku mezi země, které v historii měly cenný kov. Tomáš Bábek a společně s ním Quentin Lafargue půjdou na stříbrný stupínek. První Čech, který to dokázal, mít medaily z pevného kilometru. Tomáš Bábek už vyndal spod té kombinézy, řekl bych, už svoje legendární a možná už i potřebné pro něj černé tričko. Je to takový jeho talisman.
Vidíte, vpravo z pohledu kamery nestojí nikdo. Bronz se v této disciplíně neuděluje. Ale Quentin Lafargy postupně vyloudí ten úsměv, protože on si proti kvalifikaci vlastně polepšil. Byl na té bronzové medaili a vlastně s Tomášem vyšťouchali z pódia Křištofa Maxla. François Pervy po čtvrté v kariéře ovládl tuhle disciplínu a znovu připomínám, už je naroveň s Chrisem Hoyem a Arnaud Tournanem. A viděli jste, že sám ze sebe si udělal legraci ze svých pověstných uší, kterými zamával svým soupeřům a hlavně kamarádům. Ani ty ho nepřibrzdili na té cestě za čtvrtým titulem z kilometru. Možná skvělá helma, která mu udělá ten obtékací aerodynamický tvar. Těm čtyřem titulům z této disciplíny můžeme ještě přidat v případě François Pervyho titul ve sprintu z Cali 2014, dva tituly z Keirinu, 2.14 a 2.15. To je opravdu obdivuhodná sbírka. Ale když vidíte François Pervy, jak si to užívá, tak tento pocit se prostě neomrzí. I když mu to možná zabere ne jednu, ale dvě pračky, pokud bude oživovat ty dresy, které má někde vystaveny, tak to je prostě pocit, pro který se dá ta cyklistika dělat. Ano, mám ho na sobě. Muž, který si musel opravdu vybojovat svoji pozici, on ještě třeba na olympiádě v Pekingu byl pouze náhradníkem, potom zažil zklamání v Riu v loni, ale teď je zpátky na trůnu. Může prosadit se ve Francii ve sprintu proti médium, jako je Bože, tak je velmi těžké, ale François Pervy opravdu makal na sobě čím dál více, travel mu to možná stejně dlouho jako Avangovi 10 let, i Tomáš Bábek si prožil velice dlouhou cestu k těmto cílům. Ladies and gentlemen, the national anthem of France. Takže znovu na letošním šampionátu celkově po druhé zazní Marseillaise. Tak François Pervy a Quentin Lafargy si domaršovali až pro medaile, tedy pro zlatou a stříbrnou. Na začátku to vypadalo, že François Pervy chtěl vzít svého kréna na ten nejvyšší stupínek. Teď se tam tedy objeví všichni tři a je to nádherný pohled. Dva Francouzi a s nimi Tomáš Bábek, velká hvězda současné české cyklistiky. To, co znamená pro horská kola Jaroslav Kulhavý, to, co znamená pro silnici Roman Kreuziger, Petr Vakoč nebo Zdeněk Štybar, tím je pro dráhu Tomáš Bábek. François Pervy nám ukázal, že umí slova hymny, sice ho nepodpořila tak, jak v českém táboře, jeho realizační skupina, ale to je ten nejkrásnější okamžik, jak říká Martin Kaňkovský, když si může tým zabékat. Pokud bychom jméno mistra světa přečetli, řekněme, po rusky, Pervy, tak opravdu to svědčí tomu jeho výsledku. Je prostě nejlepší. Myslím, že možná nějaký jeho předek byl v napoleonské armádě a vrátil se z Ruska s trošku pozměněným jménem. Poprvé se mistrem Francie stal už v roce 2005 před 12 lety. Startoval na olympiádě v Aténách, kde byl na kilometru šestý. Potom byl náhradníkem v Pekingu i v Londýně. V Riu se úspěchu nedočkal. Ladies and gentlemen,
A je to neuvěřitelné. Před třemi lety, kdy získal tři tituly na šampionátu v Cali, mu to v tradiční anketě Velo d'Or France stačilo až na třetí místo. Měl tu smůlu, že v tom roce zářil Jean-Christophe Perrault a Pauline Ferrand-Prévotová, kteří byli před nimi. Perrault tehdy druhý na Tour de France, Ferrand-Prévotová mistryně světa na silnici. Takováhle je síla francouzské cyklistiky. Nutno přiznat, že Tour de France je stát ve státě. To, co pro Francii znamená Tour de France, to není vidět na žádný den podniku a ty to sám tady vždycky zažíváš při tom komentování. Je to obrovský svátek cyklistiky a z toho vidíme, že i François Pervy a to, jakými velikánem, tak obsadil v té anketě až třetí místo, ale Francouzi čekají na toho vymodleného vítěze Tour de France, nevím po kolika letech. Snad 32 let je to už letos, neuvěřitelné.